se tomu kokej, jo? Děku, já mám strach. Jen klid, jen klid. Nic se ti nestane. Nepropadneš se. Proměníme to celý na zábavu. Ne, to nejde. Co pak bych chtěl hál? Jo, pořád se všech cílí. No, to je fakt. Ale teď to myslím vážně. Přísahám, opravdu všechno dobře dopadne. Těm mi musíš věřit. Něco si zahrajeme. Co třeba skákanou? To máš přece ráda. Já začnu, jo? Raz. Dva. Tři. Vezva. A teď ty. Raz. Ono, dobře. Dva. Tři.